Tak a nyní se podíváme z Václavského náměstí, jak tady fungují trhy. Z mé strany bych řekl, že letošní strom na Václavském náměstí čili je asi nejlepší než na Staroměstském náměstí. Já jsem oblikovaný až na to, že má málo ozdob. Všechno ofikujou. Ten strom je chudej. Tak tady se taky staví pódium. Vždycky pódium bylo dole. Letos je pódium zde. Takový menší. Ale asi to bude stačit. Všechno ošizujou. Tak to vypadá. Jsme to z dálky. Tak dáme si do fotečku. Asi takto. Myslím si, že minulý rok byly barevný světilka, nebo předminulý rok, už to nepamatuju. Ale opět letos bílý nebo žlutý, já nevím. No a samozřejmě se podíváme ještě na ledovku z kluziště, kde se chystá led. Tak to vypadá. Tak, takže tady máme letos ledovku, což minulý rok zde nebyla. Což je novinka, minulý rok teda led nebyl, ale jak vidíte, tak už je tam led. Když se otočíme, tak to vypadá respektive takto. Tak, přátelé, z mé strany je to všechno a uvidíme se na rozsvícení vánočního stromu. Mějte se hezky. A vlastně nezapomeňte, rozsvícení vánočního stromu je už zítra. Tak nezapomeňte. Po 17. hodině buďte na Staroměstském náměstí, kde se rozsvítí vánoční strom. Přesný čas vám bohužel zatím nemůžu říct. Tak mějte se hezky a držte se.